Můžu ti dneska zpívat? Ne, ty držíš si prdel. No, nový pneumatiky, jasně. Ty vole. Ty vole. Ty jsi hrozný blázen. V cajku ne. Hej, už znovu. Zase? Opět? Skvělý. No co? Dobrý, neproším se. Jestla jsem to. Chceš říct, kam jedem? Kam? No, chceš říct, kam jedem? No kam jedem? No, ty nevíš, kam jedem? No nevím, kam jedem. Takže první jedeme na zámek Kozel a pak jedeme na Hradině. Radině? Hradině. Myslím, že ani na jednou se nebyla, tak aspoň se podíváš. Tak jo. To je z auto. Z auto je za náma auto, víš? Hele, já úplně nevím přesně, kudy se tam jede, tak možná budeme trošku bloudit. Děláš si srandu? Já nehodlám, aby mě to zase nikdo nechalo, jako. Tak aspoň to bude zase zajímavý, ne? Jo, teď v pohodě, já si počkám. Myslím si, že tam taky vede cesta. Myslíš? Jo. Víš, co znamená myslet? Prd vědět. Hovno vědět. Doleva. Dobré? Mosu. Jo, gosy, hej. Jo, dobrý. Počkej. A stejně to zaznamená hodně. Jo? Dobrý. Mluv asi normálně, potichu prostě. Jako člověk prostě. Ty jako člověka, co jsem jako. Menší úpravy s mikrofonama. Nemělo by to zaznamenávat tolik větru. A jinak, já jsem si udělal nový blatník, který by měl být funkční. Teď jsem mám určitě otočen, ty vole. Myslíš? To je jedno, tak až zastavíme, jak ho ukážu. Můžu ti dneska zpívat? Ne. No, škoda. Jinak pojedeme celou dobu takovouhle krásnou přírodou až k tomu zámku Kozel. To vypadá moc dobře. A pak pojedeme na ten hrad se těším. Kde jsi? Zjedu. Ty jsi tady. Ale tak to, už tam trefíme, už vím, kde jsem. Jo? Jo, tady jsem totiž jel minule, ale tam ze zhora. Ne, já se bavím. Ty se Já bavíš? se zase po 2 týdnech vyjela, víš? No. Proto nebyly videa, protože jsem ji nemohl překecat, aby Ano, a protože jsem byla těžce jako zatížená prací samozřejmě. Jo. Ano. Hej, a že by uhnuli, tohle asi to. Ty se trubí. Děkuji. Díky. Ty se jednou tak vymázneš. Ty vole, driftarná, jedu. Ty držíš si prdel. Hele, tady je ta hezký místo, tady. Kde je tady? Jedem tam? Hele, můžem. No, nový pneumatiky, jasně. V cajku ne. Pohoda. Musím vytestovat, jak fungují. Tak pojď ty vytestovat. Ty krás. Věď? Pohodička. No tak potom fakt nejedu, jako. Jeď. No nejedu. Nebuď srač. Se zbláznil, ne? Nebuď sračka. No ne, vůbec, víš co? No tak to vůbec. Ty jsi srábek. Jsi mohla vzít aspoň kameru, abys natočila mě. Cože? No tak pojeď. No tak já když pojedu, tak... No tak počkej, tak já se vrátím. Jo? No. A co když se mi tak... No nech mi tam tu koloběžku, abych neměl kam věc, ne? Ten záznam ne. To je to tarty, vole. Tak jo. Dobrý. Fuj, ale měl jsem ráno. Fixet. Jeď si klokane. Ne, počkej. To je jasný, že to tam nebudu dávat. Nový blatník. Akorát problém... Drž. Akorát problém je tady, že ten originál, tak se to zasekává tady o tu hranu, takže já tu hranu budu muset tady vyříznout a zbrousit. Ale to udělám na garáži. Reklama na šťávu. No a až budeme v tom zámku, jak to budeme muset tlačit. Co když to vezmu po tom trávníku? Ne. Tam jak cyklista se sedne z kola, tak pojeme pěšo. Skvělý. Úžas. Ono, kdyby si nebrzdila všude smykem, tak ono bychom tady jako jezdit mohli.
Cože? Jo? Já? No ne ty vole, já asi ne, když mám jednu Aha, kluku. no tak promiň, no. Prostě zámek, no. Já jedu. Kolobíškaří. Dobrý. Ty vole, to je těžký. Oh. Fuj, ty krásoký mušek. No právě. Dobrý. No. To je romantika tohle. Ten park je hezký, no, ale tamhle hajzl. Hajzl, žlutej. Ty vole, já to nevytočím. Tady doprava. Taky rally tady. Mostík. Výměna baterie proběhla v pořádku a bez žádný hádky. Dobrý den. Nazdar. Jsi zdravila. Počkej. Je random prostě zdraví lidi. Dobrý den. Ty jsi roznitele. Ty vole. Ty vole. Ty jsi hrozný blázen. A finta. Ty je takový sumiky, ty. Začni používat tu přední brzdu. No, Tady nahoru. hele, nebudu dál Jeď. rozebírat. To si děláš prdel. Jeď. Si děláš prdel, ne? Jeď, to je prdel. No. Jestli já zase tady někde píchnu, ty, tak si mě nepřej. Jeď nahoru, tady to musíš rozjet. To si děláš prdel! Jeď. No. Jeď. Nebuď stračka, jeď. Tak aspoň uhni. To si děláš chybu. No tak to vůbec, víš co, to nevyšla, no to nevědu. Jsem nahoře. A kde seš ty? To je blbá, ty vole. Ne, nebuď sprostá, tě ty lidi slyšej. Mě nezajímá. Bože, ty mi děláš takovou ostru. Občas. Dala jsem to, jo. Jsme takhle šikovně zamkli. Nejde ukradnout nikdy. Tak ale pojď, ty zdržuješ. A nikdo neukradne v životě. A jdeme. Mám dobrý výhled, takže. Pohoda. Jdeme rovnou? Tak prosím. Víš? Když se pořádně benčí, to dobře. Ještě neslyšel jste nějaký benči. Jsme tu? Tamhle máš Plzeň. Jo, Plzeň. Hele, tady je pěkná skála, ale furt nevím, jak se na ní dostat. A my máme jednu zlomenou. Vy to jde popředu úplně v pohodě? Jo, jde. Blbě, ale jde. Mluvili o tobě. Že mluvili o tobě. Protože hele, tady bude nějaký bubák. A otočili se na tebe a no to víš, že jo? Tam Hlademorna. Já? Já bych potřeboval trošku schodit bříško. Potřebuji schodit bříško? Bacha na hlavu, jo? Průřez. Co? Průřez, no. Abych teda napsal průles, ale... A tak ostrá. Co myslíš, že to je? Ne, to bude kozel. Když taková obrovská želva to vypadá. Ty to fakt nesedeš? No ne, jako. Co s tebou mám dělat? Se natočím sám. Ha, jasně. Hop. Dobroš. Tady byla se atrakce dole. Pro lidi. Ahoj. Tam nebudeš ani vidět. Ne, zdravím. Dobré dopo. Tak co, jak se ti líbila Radyně? Jo, dobrý to bylo. Dobrý, ne? Akorát ty schody teda nic moc, no. Ty poslední byly asi nejhorší, jinak to bylo fajn. To A nesvítíš. nesvítím? Já už jo, a to víš zátropsy, to je jasný. Ty kráso. Úžasná silnice.
Hej, víš, co je nejlepší? Že já vždycky něco natáčím a ty... Krása. A nejhorší je, že to je, i když já nemám takovou kameru, to je celou dobu... Ty krása. Ty bez na to ty se vymázneš. Ty vole. Nedávám to. Je. Ve šťávě. No, Jsou To tu už já šťáhlavy. že už tě velkém tečíš. Musí být sranda, ne? Jo, bavím se. Občas si říkám, že když jezdím sám, jestli já nemám klid, ty vado. Hej, to chce uklidnit jako. Feel good. Ty krávu. Se ti to sedí, co? Ano. Skvělý. Ty teď mě vzala ta kamera úplně doprava, ty krása. Bože. Dobrý, vypínám nebo si rozbiju hubu. Tak jo, chci říct něco nakonec? My jsme asi kilometr... Jo, jako po 2 týdnech to bylo hodně zajímavý, no, jako umírají mi nohy furt jsem vyklepaná z toho a jinak dobrý výlet, Vlastně. jako nemůžu se stěžovat. My jsme asi 1,5 kilometru od baráku, takže to asi znamená, že dojedeme. Všechno v pohodě, těšte se na další video a čau. Čau. Všechno? Jo.